Nejvýznamnější válečné bitvy. Britové 18 měsíců před bitvou o Pearl Harbor bojovali s plenícími nacistickými jednotkami o udržení vlastní svobody sami. Do léta 1940 Německo zcela ovládalo evropský kontinent a Anglie byla dalším cílem na seznamu. Ovšem ještě před invazí musel Hitler získat převahu ve vzduchu. Vzdušný útok vedla nejdokonalejší německá stíhačka Messerschmitt Bf 109. Proti ní stála nejnovější stíhačka britského letectva Spitfire. V bitvě o Británii stála tato letadla proti sobě poprvé. Které z nich vyjde ze souboje vítězně? Série zkoušek a simulace leteckého souboje nám odhalí, které z nich bylo lepší. Spitfire versus Messerschmitt Bf 109. Výborná stíhačka musí mít tři vlastnosti. Dobrou ovladatelnost a rychlost, palebnou sílu a musí zajistit přežití pilota. Ve kterém z letadel se podařilo všechny tři faktory skloubit a získat tak rozhodující výhodu před soupeřem? Abychom porovnali ovladatelnost Spitfireu a Messerschmittu, potřebujeme pilota, který létal na obou strojích, a pilot britského královského letectva Charlie Brown ve svém volném čase na obou veteránech létá. Spitfire je jednoduše ovladatelné letadlo na bezstarostné poletování, ale musím vám říci, že vzlétnout s ním a bezpečně přistát dá někdy zabrat. Ale ve vzduchu je nejpříjemnější ze všech letadel, s nimiž jsem kdy letěl. Za jednoduché ovládání vděčí letadlo eliptickým křídlům. Podívejte se na tato dvě letadla a všimněte si hlavně křídla. Spitfire má tuhle úžasnou eliptickou část, která, alespoň teoreticky, snižuje odpor při manévrování. Hlavně větší plocha křídel umožňuje ono úžasně jednoduché ovládání letadla. Křídla Messerschmittu 109 byla menší a slabší než křídla protivníka. Navíc zahrocená křídla znamenala pro pilota mimořádnou výhodu. Při extrémním manévrování se křídla prudce rozkmitala, což varovalo pilota před pádem letadla a měl dostatek času upravit let. Německé Messerschmitty podobné varování neměly. Messerschmitt 109 se řídí mnohem obtížněji. Je poněkud mohutnější a má méně citlivé ovládání. Je to výborný stroj, ale v porovnání se Spitfirem je moc náročný. K Messerschmittu se člověk musí chovat jako k démonovi. Musí mít cit, jako by šlo o vajíčko nebo o něco, co potřebuje hodně lásky a péče. Protože se Messerschmitt hůře ovládal, museli ho jeho piloti často tlačit do extrému. A právě tato skutečnost patrně vrhá více světla do sporů kolem tohoto stroje. Který z nich v boji zvítězil? Podle mě byl Spit lepší. Vím, že Spitfire mohl porazit 109. Určitě bychom našli piloty 109, kteří by tvrdili opak, ale proti ním nestáli zkušení piloti. Dvakrát jsem si zachránil život tím, že jsem vymanévroval 109. Takže který z těchto strojů zvítězí? Navzdory tvrzením britských pilotů existují důkazy, že 109 dokázala porazit britskou stíhačku, ale v leteckých bitvách si mohli dovolit tlačit svou stíhačku do extrému jen zkušení němečtí piloti. V 9 případech z 10 Spitfire Messerschmittu unikl. V několika případech Spitfire, pronásledovaný Messerschmittem, unikl jen tak, protože se musel německý pilot vrátit. Občas se zkušenějšímu pilotovi povedlo dokonce Messerschmitt i sestřelit. První body v našem souboji získává životaschopný Spitfire. Byl v porovnání s Messerschmittem, který v bojových situacích vyžadoval zkušeného pilota, lehčeji ovladatelný. Druhé kolo, schopnost pilota přežít. Německý pilot ve výslužbě si sedne do kokpitu britské stíhačky a anglický pilot ve výslužbě se uvelebí v kokpitu Messerschmittu. Oba jsme požádali o jejich první dojmy z nepřátelského letadla. Nejdříve pilot Spitfireu,
Peter Fay nastoupí do jednoho z posledních existujících Messerschmittů, který je právě v rekonstrukci. Cítím se mnohem stísněněji než ve Spitu, ale ovládací panel se hodně podobá. A nyní se s námi o své dojmy podělí letecké SO Luftwaffe z bitvy o Británii Hans Eckhard Bob. Teda musím uznat, že se mi tu líbí. Je to tu prostorné, pohodlné, viditelnost je dobrá. Když se kabina zavře, člověk se cítí bezpečněji, ale ještě důležitější je výhled dozadu, protože odtamtud přilétá nepřítel nejčastěji. A když se člověk otočí, má rozhled na obě strany, což je taky moc důležité. Viditelnost není tak dobrá jako ve Spitfireu a když se otočím, vidím tu něco. Ano, je tu evidentně slepé místo. Toto slepé místo zavinilo neprůstřelné pancéřování, které mělo chránit pilotovu hlavu. Ovšem mnozí piloti si stěžovali, že právě toto místo je činí zranitelnějšími při překvapivých útocích. Problém odstranili až na konci bitvy o Británii nahrazením pancíře neprůstřelným sklem, používaným v tancích. Ale viditelnost nebyla jedinou starostí pilotů v bitvě o Británii. Palivová nádrž je vepředu, kdežto v Messerschmittu je pod vámi a vzadu. Pokud byla zasažena přední část, okamžitě to mohlo sežehnout pilotovi obličej. Z psychologického hlediska bylo lepší začít hořet z dola nebo ze zadu. Člověk se cítil bezpečněji. Takže jakmile zasáhnou nádrž, musím vypadnout ven. Vůbec nezáleží na tom, jestli je nádrž přede mnou nebo pode mnou. Hořím a musím vypadnout. Tohle víko je moc těžké a nesmíme zapomenout ani na vzdušný proud o rychlosti 300 až 400 km v hodině, možná i víc. Takže to musíme otevřít a vstát ze sedadla. To se dá udělat jen tudy. Proto pokud mi hoří právě tahle strana, mám smůlu. Takže vypadnu, jak nejrychleji mohu. Peter si myslí, že vyskočit z Messerschmittu v momentě, kdy ho zachvátí plameny, je velice obtížné. Ke vší smůle i Hans si myslí, že stejně náročné je vyskočit z hořícího Spitfireu. Nemyslím si, že vyskočit z hořícího Spitfireu by bylo zvlášť jednoduché. Umím si představit, že by to bylo v tom větru dost těžké. Útěk z Messerschmittu byl jednodušší, protože nám proud vzduchu pomáhal vyskočit. Ale svou roli sehrávalo i štěstí. Při vyskakování se člověk mohl uhodit o ocas letadla. Vždycky to bylo riskantní. Ačkoliv vyprošťování z obou letadel bylo obtížné, oba piloti se shodli, že ve Spitfireu měl pilot v porovnání s kabinou Messerschmittu mnohem víc místa a lepší výhled. Navíc měli němečtí piloti oproti svým britským kolegům nevýhodu při přistávání. Časté nehody totiž způsoboval příliš úzký podvozek letadla. Pro začátečníky bylo létání na Messerschmittu náročné. Pokud mi je známo, při vzlétání a při přistávání jsme kvůli úzkému podvozku ztratili víc pilotů než v boji s nepřítelem. S podvozkem byly potíže, i když o tom člověk věděl předem. Zvládnout Messerschmitt dokázal jen dobrý pilot. I druhé kolo vyhrává Spitfire. V možnosti pilota přežít nepřátelský útok je Spitfire jasným vítězem. Dokáže ho Messerschmitt dohnat v souboji palebné síly? Během bitvy o Británii vedla letadla Messerschmitt BF-109 vzdušné útoky na cíle v jižní Anglii. Které letadlo zvítězí, vezmeme-li v potaz palebnou sílu? V roce 1940 byl Spitfire společně s Hurikánem nejlépe vyzbrojenou britskou stíhačkou. Výzbroj tvořilo 8 kilometrů Browning 303, umístěných po čtyřech na obou křídlech. Výzbroj Messerschmittu byla však mnohem hrozivější. A to dva 20 mm protiletecké kulomety.
Při střelbě z takového kulometu člověku na vyřazení letadla z boje postačí pár výstřelů. U kulometu menší ráže se na to, abychom udělali nějakou škodu, musí vystřílet obrovská spousta nábojů. Příkladem toho je, tuším, můj poslední boj v bitvě o Británii, při němž jsem sestřelil Junkers JU-88 nad Salisburskou plání. Skončil jsem s 11 kulkami v trupu letadla, které nespůsobily žádnou škodu, přestože jedna z nich zasáhla motor. Střela z Messerschmittu by mě určitě vyřadila. Kvůli ilustraci rozdílu ve výzbroji obou letadel uskuteční experti ze zkušebního střediska zbraní moderní zkoušku jejich palebné síly. Tohle je kulomet Browning 303, stejný typ, jaký byl montován do letadel v době bitvy o Británii. Abychom získali představu o jeho účinnosti ve vzduchu, pokusí se náš střelec prorazit část trupu Messerschmittu 109. Hliníkový plech v rámu je stejně tlustý jako plášť křídla 109. Milimetrové střely z Messerschmittu roztrhaly hliníkový plášť na kusy. Účinek zbraně je v porovnání s malými dírkami způsobenými výzbroji Spitfireu zničující. Pokud by cílem bylo skutečné křídlo letadla, pilot by se už snažil opustit palubu. Vletěl jsem do mrače. Pokud se dostanete do mraků, dokud z nich nevyletíte ven, nevidíte prakticky nic. Dostal jsem se asi tak nad 50-109. Už jsem viděl, jak se mnou ruce. Dostali mě dřív, než jsem vyletěl z mraků a uvědomil si, co se děje. Zasáhli mě naráz ze předu i ze zadu. Střela explodovala u padáku, na němž jsem seděl. Střepina mi zasáhla pravou patu a přesekla mi achilovku. Nakonec se mi podařilo vyskočit. Rozhlédl jsem se a pravou rukou zatáhl za lanku. Zvuk otevírajícího se padáku je skutečně náramně uklidňující, ale když jsem se podíval nahoru, zjistil jsem, že střela, co mi vybuchla pod zadkem, změnila můj padák na řešet. To byla samá díra. Takže umíte si to představit, jak rychle jsem padal. Přibližně ve výšce 150 metrů jsem se vynořil z oblaků a naskytl se mi pohled na překrásnou modrou lagunu pode mnou. Mířil jsem přesně k jejímu ostrůvku uprostřed. Přistál jsem v jakési bažině v místě, kde ústily odpadové roury. A já přistál přesně do... Asi si to umíte představit. Přišel jsem k jednomu Irovi, co tam stál, a zeptal se, co tam dělám. Tak jsem mu to stručně vysvětlil. Odvedl mě k molu, kde si mě vyzvedlo námořnictvo. Bob měl štěstí. Zotavil se a opět se zapojil do boje. Jeho zážitek jen potvrzuje palebnou převahu Messerschmittu, ale dokáže porazit britského konkurenta i v soutěži výkonnosti. Během bitvy o Británii se Messerschmitty startující v severní Francii setkávali se stíhačkami Spitfire ve výšce 4500 až 6000 metrů. V této výšce dosahoval Spitfire maximální rychlost 560 km v hodině, pouze o 10 km v hodině víc než 109. Přestože byl výkon obou letadel velice blízký, motor Spitfireu Merlin měl výraznou chybu, za níž mnoho britských pilotů v leteckých soubojích v roce 1940 zaplatilo svým životem. Letecký inženýr Peter Grief se s motorem Rolls-Royce Merlin zúčastňuje na leteckých přehlídkách. Získal ho před 6 lety z jednoho vraku a obnovil do plně funkčního stavu. A nyní nám na něm názorně předvede nebezpečnou tendenci těchto motorů vypovídat službu při prudkém klesání. Potíž tkvěla v tom, že motor Merlin měl karburátor, kdežto motor Messerschmittu využíval přímé vstřikování paliva.
S motorem s přímým vstřikováním si pilot mohl dovolit libovolně akrobatické kousky, ale činnost karburátoru výrazně ovlivňovaly změny gravitace, k nímž během extrémních manévrů dochází. To, co se děje se Spitfirem při prudkém klesání, se trochu podobá jízdě autem po dřevěném hrbolatém mostě. Všechno vyletí nahoru. A stejně tak se palivo v nádrži přilepí na strop a neproniká do motoru. Ten začne kašlat. Následující problém je ještě závažnější. Protože se systém karburátoru chová, jako by palivová nádrž byla prázdná, palivová pumpa do něho pumpuje stále nové palivo. To zaplaví motor a ten se v zápětí zastaví. Tomuto druhu klesání střemhlav dopředu se také říká manévr negativního G, protože při něm dochází k obrácenému gravitačnímu účinku. Na vojenském motoru nám Peter ukáže, jak by princip negativního G ovlivnil motor Merlin. Jakmile se karburátor převrátí vzhůru nohama, motor se zastaví. Tohle se vám stane v letadle ve výšce 5000 metrů. Šikovní piloti 109 se pohotově naučili tuto chybu Spitfireu využívat a úmyslně své protivníky nutili používat manévr s obráceným G. Byla to obrovská výhoda. Naše stroje měly vstřikování paliva, ale Spitfire jen karburátor. Když se nám za zády objevila britská stíhačka a nemohli jsme se jí zbavit, pustili jsme se střemhlav dolů. Záporná gravitace jim zablokovala motor, takže jsme se jim rychle ztratili. Nemohli s námi držet krok. S touto chybou si britští piloti museli umět poradit až do konce bitvy o Británii. Ale handicap neměli jen Britové. Německý Messerschmitt ovlivňoval nedostatek paliva. Hlavní nevýhodou německých pilotů byl letový dosah. Nádrž obsahovala palivo asi na 15 minut letu nad jižní Anglií a pak piloti museli zamířit domů. S tím, když jsme museli zastavit útok a vrátit se kvůli nedostatku paliva domů, jsme mívali spoustu problémů. Jakmile se rozsvítilo červené světlo, věděli jsme, že nám do přistání zbývá takových 10-15 minut. V takovém případě jsme museli ustoupit. Když si piloti všimli červeného světla, bylo přes vysílačku slyšet jejich vyděšené výkřiky. Z času na čas jsme byli nuceni nouzově přistát. Byl to pro nás velký problém, strašná nevýhoda. Soutěž výkonnosti končí remízou. Přestože Spitfire v prvních dvou kolech ovladatelnosti a možnosti pilota přežít se střelení či poruchu stroje jednoznačně zvítězil, německý Messerschmitt na každý pád dominoval v soutěži palebné síly. Mezi oběma letadly opravdu není moc rozdílů. No a následuje poslední soutěž, typický vzdušný souboj mezi Spitfirem a Messerschmittem. Nebitvy. Během bitvy o Británii se ve vzduchu odehrávaly dramatické a kruté souboje. V roce 1940 šlo hlavně o rychlý a špinavý boj. Ten, kdo měl výšku, rychlost a v první řadě moment překvapení, měl větší šanci zabít a žít, aby mohl druhý den zase jít bojovat. Moderní simulace nám poprvé odhalí, jak se za druhé světové války většina pilotů chovala v soubojích bitvy o Británii. Německá strategie spočívala v tom, že na cíle v jižní Anglii vyslala pár Messerschmittů. Obranou reakcí britského letectva bylo vyslání páru Spitfireů, aby jim skřížili plány. Na souboj se díváme z kokpitu druhého Messerschmittu, čtvrtého letadla, usilujícího o výhodnou pozici. Kvůli horšímu výhledu se piloti Messerschmittů ve snaze uspět vždycky snažili dostat za protivníkova záda. Messerschmitty se dostali do potřebné pozice a začali pronásledovat nepřítele. Piloti britských stíhaček si byli moc dobře vědomi palebné převahy 20 mm děl Messerschmittů, proto se ze všech sil snažili držet z dostřelu. Maximální rychlost obou letadel však byla podobná, proto piloti Spitfireu nemohli utéci daleko. V této fázi se výrazně projevuje lehkost ovládání Spitfireů. Piloti RAF
se sérií úhybných manévrů pokouší pronásledovatelů zbavit. Kdyby použili manévr střemhlavého letu, jejich motory s karburátory by se zastavily a proto směřují prudce vzhůru a dělají obrat hlavou dolů. Ale piloti Luftwaffe to předpokládali a dostali se do pozice vhodné ke střelbě. Výstřel z 20mm německého kulometu zasahuje palivovou nádrž Spitfireu. Pilotovi královského letectva, který si je vědom, že mu každou chvíli může nádrž vybuchnout do obličeje, zbývají pouze dvě možnosti. Nouzově přistát nebo vyskočit. Vítězství Němců se zdá neodvratné, ale dřív než stihnou zamířit na druhého Brita, se jim v kokpitech rozsvítí červené světlo. Kvůli nedostatku paliva se musí vrátit na základnu v severní Francii. Předpokládají, že i Spitfire se vrátí na letiště v jižní Anglii, ale tento předpoklad se ukáže jako krátkozraký a tvrdě za něj zaplatí. Messerschmitt číslo 2, povzbuzený úspěchem, učiní osudnou chybu. Nevšiml si druhého Spitfireu, který se rozhodl prudce zaútočit zhora a selhal tak ve své povinnosti chránit za každou cenu velitele formace. Vedoucí letadlo je ztraceno a pilotovi druhého Messerschmittu nezbývá nic jiného, než se vrátit na základnu sám. Souboj skončil remízou, stejně jako většina leteckých soubojů v létě 1940. A protože se schopnosti obou letadel prakticky vyrovnaly, remízou končí i náš souboj. Stejně jako ve většině ostatních soubojů, i zde rozhodovali zejména zkušenosti pilotů. Konec konců, na pilotovi hodně záleží. Když si představíme zkušeného pilota řídícího 109 a neskušeného pilota Spitfireu, bude 109 určitě lepší. V opačné situaci bude mít převahu Spitfire. Vždycky záleželo na tom, kdo letadlo pilotoval. Člověk nikdy nevěděl, co vlastně dělá. Před sebou zaměřovač a ten malý puntík uprostřed označoval místo, kam se chce trefit. Způsob, jak do toho prostoru dostat nepřátelské letadlo, byl dost náhodný. Proto bylo nutné se ze všeho nejdřív naučit létat. Kluci, kteří přicházeli po 7-hodinovém letovém školení, neměli naději. V září 1940, po 3 měsících konfliktu, Němcům došlo, že bez převahy ve vzduchu jsou jejich plány invaze do Británie marné. Mnozí historikové dodnes tvrdí, že Británie konflikt vyhrála, ale vhodnější je říci, že to skončilo patem. Němci nezvítězili a Britové nepodlehli. Potrvá už jen rok, než se k Britům přidají Američané a další spojenci a jednou provždy porazí nacistické jednotky.